Matěj? Červenou hojel jsem. Jako víš, za ty prachy, co tam máme, tak ještě, aby byl konstru všude, tak ještě nejde. Dobře. Balon naběhl si. Jo, já myslím, že byl standardka, tak jak jsem měl letěl. Tak jakože na půlce obral borce balon. Mhm. Potáhl to, nahral to. Sice blechy po rychlém breaku dát gol, to je jako... Platíte. Tak já si fakt, že to je dobře udělané, tak to tělo nedostane tolik zabrat. No. Tady to je 0-0, ne? 1-0. Tam je to 4. A vedou tady ti žlutě? Ne, byli. A tady ti žlutí 1-0 vedou. Vlastně bylo smysl. Dobrý. Gol.